Ahoj, čau. S děravou patou má horečku zlatou. Já jsem si to přála pak celý jsem život. Chudý, jsem zlá, nemocen. Bava mě pálí. Boží dovča. Přátelé, historický okamžik. Italská. Tak první tankování. Přátelé, je to jednoduchý, je to krásný, jede se s tím jako úžasně, je to sice jako parník. Je to nádhera. Jedno dítě zjišťuje, co všechno tady ještě je. Druhý dítě tady pije alkoholický pivo, třetí hlídá. Splněnej sen teda, pro mě rozhodně, já jsem si to přála fakt celý život. Jsem nesmírně ráda, že to můžu zažít. Fakt normálně jsem z toho dojata. A to jsme teprve v Břeclavi. Jo! Den první, dojeli jsme v pořádku. Do nejlepšího mnou vybraného kempu mého prvního životního podle apky. Bomba. Uňo, zaparkováno, připraveno, teď ještě připojím elektřinu, všechno přes apku. Ještě jednou velké poděkování, obytné vozy, ostrava.cz, boží. Tak, bomba, můj splněnej sen, absolutně jako, já jsem šťastná jak blecha. A pozor, aby toho nebylo málo. Já když vybírám kemp, tak to prostě musí být jako ve velkém stylu, že jo? I se snídaní. Tady je normálně pole melounu, lidi, jako to nemyslím vážně. Vodní melouny, čumte na to. No a ještě jsem vám zapomněl ukázat naše království. Tady máme piknik připravený samozřejmě na večeři, grill jsme ještě nevytáhli. Máme tady několik židliček, tady je židlička pro dnešní královnu apky, že jo? Tady máme židličku pro našeho Davidka, ale on si stejně vybral tu. Jsme právě přijeli slovinské hranice, čekačka kolik? 4 minuty. Je to super, jdeme dál. Ještě nemáme známku. A few minutes later. 7 dní, 15 Eček. Musím říct, že se s tím jezdí jako fakt skvěle. 110 pohodička a když chcete trošku rychleji, tak už to potom jako trošku jako plave při 120, jak je to těžký, ale do 110 to sedí nádherně. Tak my vyrážíme další kilometr před náma, k moři už to máme jenom 2 hodinky. Jo, to je výhled, co? Mámo, to jsou panorámata, co? Dobrý, že jo? Jo, to jsem vám možná neřekl. V tomhle karavanu je také Wi-Fi. No? Je tam přednabito asi 10 giga, pak mají co děti? Utrum šlusu. Moře! Dneska máme krásný parking pod stromečkama. My si tady dáváme chill. Stan připravený. Odjíždíme na další pláž. Zdravím, máme tady další okénko, karaván, tour 2020, obytné vozy, ostrava.cz. Když si najdete jako velmi kvalitní kemp, třeba 5-hvězdičkový, tak oni nabízí tady úklidovou službu prostě gratis, jo? Takže zatímco teďka náš karavan se krásně uklízí, jo? Tak já můžu s celou rodinkou se pěkně jít koupat třeba. Alexi, ty debile! Další den, my jsme se po 2 nocích museli přemístit, protože v té první linii už to místečko bylo rezervované. A tak jsme si řekli... Mohli jsme si vybrat, kde zaparkujeme, takže jsme si vybrali klídek, stínek, pohodičku. No a teďka stojíme tadyhle pěkně pod tou borovicí, mají tady dokonce nádherné
mega šišky, místečko Uňoňuňo. Tak všem přeju krásné ranko, vstáváme ještě jednu noc a výhodou karavanů obytných vozů je, že si prostě můžete skočit do místní pekárny nebo třeba tady do obchůdku s ovocem a zeleninou. Některé děti ještě chrápou, maminka s prckem už si šly čistit zuby, no a za chviličku bude snídaně a jedeme dál. Karavan je zbalen, viděli jste, jak rychle to jde, je to fakt uňoňuňo, když vám ještě pomůžou děti, jde to rychleji. Vyrážíme zpátky do Čech, vememe to ještě přes Rakousko, tam se vyspíme u krásného jezera, vykoupeme se a pak už jenom zpátky do Čech. Zdravíme. Obytné vozy ostrava.cz. Čau, jedeme. Ano. Za mnou kostelíček, zátiší opravdu úžasné, skoro jako ve filmu Vesničková středisková. Tohle je dneska naše místečko, přátelé. Tady můžeme večeřet, tady si můžeme udělat snídani, tady můžeme ráno nakrmit kachničky, mak, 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 mak. Dáme si pěkně pergolku, křesílka a bude chlastačka. Tak co děti, jak se vám tady líbí? Österreich, das ist schön. Jedním slovem prostě paráda a doporučujeme. Ne, fakt dovolená snů, svoboda k nezaplacení. No počkej, ale ještě bychom měli říct také nějaké zápory. Mně bohužel teda nic nenapadá. Jo. Počkej, Davy bacha, co řekneš, Zuzano? Ne, mě fakt napadá. Jaký? Že to není naše a musíme to. Tak to jo, to je naprostá pravda. Mě fakt musí, že jsme to ještě nekoupil. No jo, já myslím, že je lepší si je to půjčit. Takže i kdyby vy jste chtěli si třeba takovou dovolenou užít, jakou jste právě teďka viděli, tak stačí na stránky obytnevozyostrava.cz. Takže my se těšíme už teď na příští rok, kdy si ho půjčíme tak na měsíc. Určitě. Moc krát děkujeme a vám všem krásné léto a super dovču. Ahoj. Ahoj. Čau. Bylo to super.